My jsme v krásném a exkluzivním prostoru Mercedes Forum, Daimlerovy ulici na Chodově. By to tak nevypadá z mého pohledu, ani z pohledu kamery, tak ten prostor exkluzivní autosalon se v pondělí 18.11. promění v koncertní síň, kde budu vystupovat s mou kapelou The Ultimate W Band a sborem Notre Dame. Bude to velmi exkluzivní koncert, rád bych tímto pozval všechny příznivce nejenom vážné hudby, ale kvalitní hudby jako takové, protože celou tu produkci posuneme do takového art rockového stylu a bude to pro tradiční publikum, já bych řekl, velmi atraktivní, možná ta nejatraktivnější záležitost, kterou jsme kdy vymysleli. Proto se také velmi cením a vážím toho spojení Mercedes Forum, Willem Weverka, Mercedes Benz. Přijďte se na to v pondělí podívat.